Ahoj, chyť mě za prst. Ahoj. Tak. Ahoj. Ještě, že nevíš. Co nevíš? Pavlíku, chvilku se mi zdálo, že se ozýváš z té skleničky. Není možné. A není to možné, máš dokonce pravdu, neozýval se. A dokonce by to bylo tedy v tom případě v kvadrofonním vydání. No, já jsem se pokoušel rozeznit tu sklenku nasliněným prstem a byl to ten onen prst, který jsem ti podal. Ten to souhlasí, páče, tedy můj prst je od toho kontaktu s tebou stále ještě nasliněn. Nicméně pokusil ses to tedy rozehrát pravděpodobně po vzoru mistrů z Karlova mostu. A zajímá mě, jaký byl výsledek. Šlo to blbě, a ve chvíli, kdy se ozvala ta hudební znělka, ten předěl, který vždycky uvozuje tvůj příchod, tak ano, se to rozeznělo. Ale už to nebylo slyšet, ano, protože zněla ta znělka. Ano. Já jsem si přichystal takové malé pohoštění, to není žádným tajemstvím, ono je to poměrně dost vidět, ale... Pardon, možná jsou tu tací, kteří si ještě ničeho nevšimli. A tací už to možná, ale aspoň začínající, ono se to line celým tím krásným zatuchlým sklepením, v kterém děláme vždycky to naše, ten náš občasník. Je to nádherné, milí přátelé, skutečně my se dostáváme v tomto ohledu do takzvaných 80. let tohoto pořadu, což je pěkné, skutečně ta kulatina je dokonce trojnásobná, protože osmička má ty kulatinky v podstatě dvě. Možná ještě kulatější výročí bude, až budeme mít tady ten náš nacistický díl hned za několik dalších vydání. Budeme velice těžce zvažovat pozvání našich hostů, tak Snad se nám to nějak setká, máme rozjednáno, tak uvidíme. To, co teď proběhlo, byla v podstatě taková každotýdenní, každoměsíční rutina. Ale tak 30-minutová zhruba. Tak, nicméně máme ji rádi, ale máme rádi naše hosty, které jsme si pozvali pro tento speciální jubilejní díl. Přivítejte proto první z nich, zpěvačku Toňu Graves. Toňu, ahoj, vítej, prosím. Jo, který ty si nejlízal? No, vidíš. Já jsem podle mě lízal zprostředkovaně skrz svůj malíček tuto. Jo, takže pokud ti to nevadí a vybrala bys tuto, tak já ti rovnou takhle přidám. Na zdraví, já si myslím, že si můžeme cinknout a Honza Lukačevič. Tak na oretě. Opravdu. Tak na 80. Na 80. vydání. Wow. Třeba tleskat zas tak dobré to nebylo. To. Možná naopak je dobré zatleskat nám, že jsme se do toho pustili. Toňo, prosím tě, ty se letos dožíváš jubilea, což ovšem není podstatné. Podstatné je, že zároveň, ale s dožitím se k tomuto jubileu, to znamená, že polovinu života trávíš zde, oproti své původní domovině, což byly Spojené státy americké. Ano. Čili ty to máš teďka přesně na půl. Naprosto přesně. Kdybychom si tě pozvali za rok, tak už jsi o rok déle v Čechách. Čili už by si byla více Češkou, než jsi teď. I když v tuto chvíli nakolik se cítíš být ještě Američankou? Jako, já si myslím, že jako, cítím spíš jako Česka než Američanka. Aha. Ale jako, cítím víc Američanka, když mluvíme o věci, jakoby vláda. Ano. Ale to je taky v prdele, jako tam stejně. Jako já si myslím, že same, but different. Same, but different, takže já bych jako, to tak... Já cítím vlastně půl na půl. Jako půl na půl, jako... ale trošku rozdíl. No, jako akorát budu 25 let až února. Tak to znamená, že jako já jsem ofous ještě americká. Ještě víc než Američanka, v tom případě tady máme dneska zahraniční návštěvu. To ještě nestalo. No nicméně... To je super na jubilejní, jakože jo. Na jubilejní, to je zajímavá výslovnost, pravděpodobně z americké angličtiny. Kde je celá řada vynikajících rozdílů oproti té české výslovnosti americké angličtiny. My samozřejmě, ty nám už leta dáváš vlastně možnost obrovské zábavy nad poslechem tvé češtiny. Což je krásný, zároveň věřím, že je to motivační prvek, aby už si se dál nezlepšovala. Já polepším každý den, jenže jako
Ne tak rychle. No. No protože ta čeština se zároveň vyvíjí a tam přibývají každý den nový slova, takže ono se to v podstatě nedá dohnat. Což je šílená věc. Ale spíš mi řekni, jestli ty, když teďka takhle vlastně veřejně vystupuješ už mnoho let tady v Čechách, jestli jsi narazila, ty jsi někde prohlásila, že Češi nejsou rasisti, ale jsou xenofobové. No, to jo, jsem řekla. No. To jsi řekla, no. Jestli jako narážíš na tu xenofobii nějak pravidelně, nebo je to vlastně věc, která mizí, že tě potom každý potká, řeknou si všichni, do takové naše sluníčko. Ne, jako já si myslím... Spíš měsíček teda případně. Ne, to byla rasistická narážka, nebo? Ne, já jsem se snažil najít opozit ne, proti sluníčku, ale by znělo to rasisticky. Já to uznávám. To nebylo rasistický, to bylo xenofobický. Tak to je jako rozdíl. Xenofobický. Já jsem v takovém... To je strach ze zenu, podle mě. Z přílišného klidna. Nebo možná takový klidný rasismus vlastně. Ne. Klidná síla, no. Který ve mně dřímá společně s Josefem Luxem. Přesně tak. Který už takzvaně se zdřímání už... A jenom ho jednou tak za týden doma vytahujeme, aby jsme ho... Vyvenčili na koberci. Jak říkáš, ale... Toňo, ano. Prostor pro odpověď ještě nevznikl. No to jsem všimla. No. To jsem všimla, jako... Čili já otevírám okénko pro tu odpověď. No počkej, teď? Teď. Jo, ok. No a já jsem zapomněl otázku. No. Se nám strašně pravidelně v tom pořadu stává. Stála. Je to obrovská nějaká podivná nemoc našich hostů. Co myslíš, jo? No hele, takhle. Ta otázka byla na ten rasismus a xenofobii. Takže jestli máš pocit, že ta xenofobie se nějak vyvíjí a potom, kdy tě lidi poznají, takže u těch xenofobů vlastně mizí a rozplývá se. Já si myslím, že ty lidi nejsou rasistici. Rasisti. Jako it's easy. No, jako co je to? Co to je? To je francouzský likér. Je to taková česká sherry. Já si myslím, že jako bojí věci, které jako nepoznají. Uh-huh. Když pozná, tak jako ten strach je mín. A tak jsou lidi, kteří jako prostě blbí a to jsou rasisty. Mm-hmm. Ale jako lidi, kteří... Takže blbej xenofob je rasista. To je jako jednoduchý vysvětlení, ale mm-hmm. podstatě jo. Jo, jo. No. Ty vlastně se setkáváš s celou řadou lidí různých skupin vzdělání a vlastně, řekněme, sympatií na koncertech, který vlastně tady už v kuse od roku minimálně 2000. Kdy jsem se dočetl, že jsi koncertoval z Monkey Business. No, ale já jsem koncertoval i dál. Ještě dřív. No, jako první den, jak jsem dorazil. To znamená od roku 95. Ano. První den, co jsi dorazila, tak už jsi koncertovala. Ne, jako první den, jak jsem dorazila, jsem šla koukat, poslouchat nějaký hudbu. A všimla, že jako tam byla černouška v publikum. To jsi byla teda ty? To jsem byla já, no. Dala jsem kapela Popala. A se vrátili a mi řekli, že budu zpívat s nima 3 písničky. Mm-hmm. Než se ptali, jestli bych chtěla, prostě mi řekli, že budu. Jak ty jsi si s tím poradila? Ty jsi byla dobrá zpěvačka už tehdy? No zpěv byl jenom koníček. To nebyl můj plán jako vůbec. Já jsem dělala jiný práci ještě, jak jsem byla v tým státek, ale... Mm-hmm. No, tak jako prostě jako oni chtěli a tak... Takhle jsem dopadla. Abych si to celý zasadil do nějakého jako kontextu. Ty jsi sem v tom roce 95 přijela proč? Promiň, skvělá otázka. Prosím. Velmi dobrý otázka. Yes. Jako jen tak. Podle mě teda promiň, ale skvělá odpověď. Promiň jenom, ale tohle říkají ty migranti všichni. Jo, teď to je pravda. Ty jsi jela teda do té Evropy kam? Já jsem chtěla do Paříž. No. A nejlevnější letenka bylo letět do Prahy a odletět z Amsterdam. A já jsem měla 14 dní. A pak bylo tady nejdřív a strávila jsem tady asi celý týden a mi se líbilo. Mm-hmm. Pak jsem šla do Paříž a to mi vůbec nebavilo. Ne, Paříž to vůbec. Pak nějaký
Češi, no možná to byl i Slovák, který mi pozval zpátky. Mm-hmm. A mohla jsem být zpěváčka v jeho kapele. Mm-hmm. A já jsem myslel, že to bude jako super prázdniny. Mm-hmm. Mm-hmm. A musím přiznat, že jako úžasný prázdniny, mm-hmm. protože jako pořád jsem tu. No. Tak v tuhle chvíli se dostáváme k té nejzásadnější otázce, děkuju. Ano. A to je, jestli vlastně nelituješ odchodu z Monkey Business. Ne. Máme vyřešení. Sorry, jako to byl moc krátký, nebo jako mám jako extrapolate, to je anglický slovo. Jo, který mu nerozumím teda. Co? No, je to tak. Jo, no, nejsem smutný, že jsem odešla z Monkey Business, bylo čas. Mm-hmm. Jsem chtěla dělat. Nazral. Mm-hmm. Já to tady Lexi Čestíně zažil. No, nebyl nazral. Nazral, čas nazral. Ale prostě jako já budu vyprávět a ty můžeš překládat, když skončím. Jo, no? Takhle, dobře. Že bylo čas, chtěla jsem dělat jiné věci. Jestli mohla jsem zůstat z Monkey a dělat ty ostatní věci, co bych chtěla, mm-hmm. možná bych tam zůstala, ale byla jsem tam 16 let. Mm-hmm. Teď jako mohla jsem jako tančit extrémně špatný na Stardance a můžu jako přijít tady a mluvit špatný český na tvoj talk show. Mm-hmm. A to by nešlo z Monkey Business. A já nevím, jestli bych měla čas. No jasně, no, to prostě, no, jako to prostě... jo, a taky jako mi skoro 50. Jako skákat takhle jako 2 hodiny na pódiu, jako stěží 2 a stěžikrát v týdnu, jako ne, to už mě baví, to je kolena, víte? Kolena. Kapela z toho byla smutná. No asi, ale jako už nejsou, jako mají Tereza, jako mají Černoková na místo Černoška. Takže oni si vybrali v podstatě kvůli tomu příjmení. Já nevím, ale jako ono jako vždycky tam bylo jako trošku jako mezi náma jako nějakou dlouhou dobu, jako. A tak pro mě to fungovalo extrémně dobrý, protože já jsem jenom jako po anglicku, jako tak šupala jsem tam ty Černochová. Černochová. No, tak jako prostě... Takže jako oni si ani nevšimli teda, že tam je někdo jiný, jo? No, možně, jako já si myslím, že jako už jo. Jo, jo. No. Ty jsi se taky setkala s Václavem Havlem. Mm-hmm. Jaký jsou vzpomínky tvý na tohle to v podstatě tobě podobně vysokého člověka? No, to mi taky překvapilo, já si myslím, že víš. Není. No, už není nic, ale... Ne, už. Ale řekl, že byl víš. No, děk, jako, no. No, ale jako on byl fajn, jako mi připadal jako normální člověk. Když to srovnáš třeba se Zemanem, s kterým se taky přátelíš? Ten jsem nepoznala, jako nepospíkám to opravit. Nepospíkám. Ale to teda pospíkej, protože já myslím, že je to... Tam se už ne... Za prvé, protože to je dost rozbitý a je třeba to opravit. A za druhý, protože to dlouho nevydrží, ono se to urve podle mě. Ne, to je jako baka na tom, protože jako on asi jako... No to, ten je jakoby Sauron nebo něco, ten mi jakoby drží. Ten vydrží. On je takovej dinosauron, podle mě. Ale on bude jako na dlouho, jako daleko díl, než myslíme. A pak se z něj ještě leta bude destilovat nějaká pálinka. Pojďme se vrátit k Václavu Havlu. Jo. Václav Havel, nebyl moc vysoký, ale byl extrémně příjemný, sympatický člověk. On byl trošku na ženský, že jo? Se říká. Necítila si nějakou takovou náklonost? Je, počkej, jako ty chceš, jako já budu tady hashtag MeToo-ovat Václav Havel? Ne. MeToo znamená... Pavlíku, ale hashtag MeToo-ovat. Hele, to je novotvar, to je novotvar. To je panečku, novotvar. Ne, hashtag MeToo znamená... Já vím, co to vadilo, znamená. Vadilo mi to. O vadilo mi to tady není ani řeč. Hele, žádný hashtag MeTooovaný nebylo mezi námi. On byl prostě jako vždycky gentleman, kdykoliv jsem potkala s ním, ale to bylo jenom jako párkrát, pár třikrát. No, párkrát není třikrát, párkrát je dvakrát. Pár třikrát. Jo. Takže šestkrát. To je šest. Tak jako
francouzsky 80. Pár čtyřikrát je 80. Já to mám, máme to tady všichni. Tak, no a teda on zároveň ale byl obrovským fanouškem hudby. Mm-hmm. Čili mě zajímá, jestli taky jste se setkali někdy na vašem koncertě, jestli tam to bylo spojené. No, protože teď máme 30 let výročí, můžeme zavzpomínat na jednoho z lídrů revoluce, takzvaného lídra. Tak, byl na koncert Monkey Business jednoročník v Trutnově, mm-hmm, a taky... Byli jste na Hrádečku potom? Já to znám jenom z učebnic, ale... Ne, byl jako jedno koncert se Schwarzenbergem akorát. Mm-hmm. Byli... Jaký duet měli, jo? Nebo... Ne, jako on jako tam stále jako tady jako za kulisy a koukal na pody, jako z pody. Havel se Schwarzenbergem, jo. A pak taky byl na podiu s náma s tím 20 let výročí sametové revoluce. On nosil... On nosil kytaru? Pro John Baez, ano. Že to je nějaký historku, nebo příběh, nebo já nevím, příhody, prostě něco, kde on byl story. Slovensko story. Byl v Slovensko a hledali byl na Slovensku, pozor, ono je to tak, že ve jako, Slovensku můžu, se... Promiň, jo, určitě, ale ono je to jako, že... To je záhada, obrovská záhada, jo. Ale protože když říkáš, já jsem kecka, jako pozval mi na talk show, mi nenekáš talk. Let's talk. Já jsem se kvůli tobě, jsem byl na tady se nějaký, famous story. Yes, ale... v Slovensku. Mm-hmm. Vás napravil, John Baez měla koncert v Slovensku. A tam byl Václav Havel. Ano. Jo? Jenže dorazí pro ně estebáci. Ano. A ona ho pašoval ven, protože dala ho její kytara, který nosil, že ne, to je můj bedník, jako tady jako žádný Václav Havel není. Ano. A tak jako... To bylo jako... pravděpodobně na bratislavské liře. Ano, bylo to tak. Že jo. Ale... V 70. 80. Protože v roce 88. A celý to napráskal nohavice potom, jo. Ne, jako neměl žádný problém s jeho nohavice, jako on jako prostě šel ven. Jseš skvělá. Opravdu v češtině děláš maximální pobudovky. Naším prvním hostem byla zpěvačka a tanečnice Tonya Grace. Tak, pamětnice Václava Havla, dá se říct. Tak, máme tady ovšem přichystaného v našich blocích dalšího hosta, kterým v tuto chvíli už není nikdo jiný než fyzik Jan Lukačevič. Honzo, vítej, posaď se. Tak. Můžeš si vybrat. Já to asi vynechám, skrz to, že všechny tři jsou neposlintaný, takže čistě z logiky věci ta čtvrtá už nedopadne nejlíp. Nedopadne nejlíp, ale dá se to... Dá se to takhle vyřešit. Já jsem přesně sledoval, čí je čí. Tadle ta je tvoje a tadle ta... Teď si nejsem jistý, já doufám, že... Na zdraví. Nerad bych, abys byl diskriminován. Na zdraví. Ty se domníváš, že když udržuješ oční kontakt, že nevnímám periferně, co se děje kolem. Já jsem ale skvělý basketbalista a vnímám i, co je za mnou, takže no, ale ty si z toho vůbec nevšiml. Ale všiml jsem si až po upozornění a to je... No, já jsem taky všimla, že já jsem tady jako nízko. No, ty to máš v podstatě u hlavy. Honzo, ty jsi v tomto stádiu svého studia na doktorandském programu na MatFyzu. Zabýváš se vlastně výzkumem možností modulu, který má přistát na Marsu. Říkám to přesně? Ne. No. Tak a od toho seš právě teď, abys to upřesnil. No, je to tak. Já jsem moc rád, že tuhle příležitost mám. Mm-hmm.
Protože v tom se často chybuje. Ano, v podstatě vždy. Já v tom sám taky často chybuju. Tak pojď se pokusit teďka být přesný, protože ta příležitost tady je. My jsme tu příležitost využili a už od dubna na to modul nedělám. Takže mám prostor věnovat se dalším věcem. No a co se stalo, že už teda tady nejsi členem týmu? No já jsem své úkoly dokončil, takže tak, jak to občas bývá, když někdo pracuje, tak občas úkol i splní. Mm-hmm. Měl jsem to štěstí. Mm-hmm. A teď se věnuju dalším výzkumným úkolům, které už nezahrnují modul na Mars. Mm-hmm. Dobře, tím modulem se má letět v roce 2021. 2020. Ale v roce 2021 se tam přiletí na ten Mars. Tak, abychom byli opravdu přesní. Čili se tam poletí zhruba rok. 8 měsíců. Tak, takže pravděpodobně dalo by se to stihnout. Kdyby se líp vyletělo, dalo by se stihnout i v roce 2020 tam přiletět? Ne. Ne? Ne, ne, ne. Protože se zřejmě vylétá později, takže už to nejde. Ne, faktem je, že vzájemná poloha Marsu a Země neumožňuje letět o moc rychleji a dokonce jsou jenom specifické úseky časové, během kterých se letět dá, kdy vlastně ten Mars a Země jsou blízko sebe. Co kdyby se vyletělo v jiný interval? Tak to trvá mnohem déle a v nejhorším případě by to tam ani nedoletělo, protože by v cestě bylo třeba Slunce. Aha. To by bylo... to by byl problém. No. Už jako Sověti už experimentovali s cestou v noci a nepomohlo to. Jako cestou v noci ke Slunci. To je protimluv, není? Protože to... V tom spočívá ten vtip, podle mého názoru. Co ty jsi měl na tom modulu za úkol, že jsi to tak rychle splnil? No mě to trvalo 2 roky, takže jsem se jako úplně jsem se... nedařilo se mi to udělat tak rychle, jak jsem čekal. Nicméně vyvíjel jsem tam takovou anténu. Tak to je kus drát případ, přesně. Vzpomeň na Sputnik. No, nebo vzpomeň na naše MBčko. My ho máme takhle před kabinou a chytáme si ho vzadu ještě takovou gumičkou, aby když vyjíždíme do tunelu, aby jsme neškrtli. Co se dá chytnout na takovou anténu, kterou dělal 2 roky? Ale nejlepší, že já jsem to ani nedodělal. Říkal jsi, že jsi to splnil. No já jsem dokončil svoje úkoly, ale to neznamená, že jsem tu anténu samotnou dodělal. Jo, takhle. Tak, a co se na ní teda dá chytit? My bychom na ní rádi chytali blesky, respektive signál, který vydávají blesky na Marsu. Protože se vlastně neví, jestli v prachových bouřích neprobíjí, jestli tam probíjí blesky, jo. No, protože tam existují prachové bouře a v nich mohou vznikat různý mechanismy blesky, ale neví se to vlastně úplně jistě. Žádná z těch dosavadních misí neměla přístrojové vybavení, aby odhalila, jestli k té jejich existenci, nebo jestli opravdu existují. Panečku, no ale teda... S tím už začínal Prokop Diliš, podle mě. Já jsem dostával takové návrhy, že bychom to měli pomenovat Exodiviš a podobně. Se jmenuje Exomars, nepomenovali jste to. Jak jste to pomenovali nakonec? Nijak. Taky řešení. No. Jako řešení, to je, ale napadá mě okamžitá otázka, intuitivní, není to škoda? No, já jsem uvažoval, jestli to není škoda a není. Kdyby ten Čapek, jo, nepojmenoval toho robota, tak by tam chodila nějaká bezejmenná figurka. Je teda zajímavý, že mě teďka přišlo, že jako žena robota je pravděpodobně robota. To si zapamatuj. Je to tak. No, my jsme viděli před lety film Marťan. Mě by zajímalo, co všechno z toho filmu je platný a využitelný pro takovouhle... To je dobrý otázka. Jo, OK. Tak já vám to pokazím, budu spoilovat. A pustíme se do rozboru filmu Marťan. Já jsem to viděl. Tak hned na začátku probodne ta anténa. To je ta tvoje anténa. Ten nemilosrdně pichlavej, jako ta anténa. Hned na začátku je ta prachová bouře a na Marsu opravdu duje vítr rychlosti 400 km za hodinu. Ale atmosféra je tam příliš řídká, takže on vlastně nemá sílu. Což vede k tomu, že
ten vítr je vlastně velice slabý, to tak jako když na tebe takhle fouknu. A to úplně nepřevrátí raketu, troufám si tvrdit. Takže jim, že ten film by se pak nestal, že kdyby jako takhle tam foukli na raketu, ona nespadla. Ale by to bylo jako trapný. Kdyby měli raketu, Američani, na který se takhle foukli, ona nespadla. To je málo. Ale celý by se to dalo udělat dokonce, takže tam někdo kejchne a spadne raketa. Čili potud držme se předlohy, spadla bez ohledu na to, jestli tak. To byla bouře nebo kých. Ona nespadla teda, no, aby jsme si to vyjasnili. Ne, ona jako odletěla. Ona odletěla. Nicméně, takže první nepřesnost je ta bouře, ale to je jedna z velice mála nepřesností. Ten film je naopak jako velice dobře zpracován, protože na něm spolupracovali s americkou NASA a hromada těch věcí se právě odvíjí od těch reálných konceptů a vizí, které NASA má pro tu marťanskou misi. A těch dalších nepřesností už je pomálu. Další je tedy to, že by tam nešlo vypěstovat takhle ty rostliny. Když už ta chyba je, tak je jako pořádná. Takže ne, nespadla by raketa, nešlo by to tam vypěstovat. Proč by to nešlo? Proč hnojivo tam bylo? Ta půda na Marsu je totiž toxická. Ona obsahuje různé alkalické soli a chloristany, které znemožňují existenci toho bakteriálního života, který je potřebný pro růst těch rostlin. Takže pokud se na Marsu někdy něco pěstovat bude, tak to bude nějakou metodu, která tu půdu nevyužívá, nějak to obchází. Čehož využívá? Jak se dá obejít vlastně pěstování něčeho v půdě, když se obchází ta půda samotná? Jako, že se tam musí přivést? Že se tak ptáš. Já zrovna, a to se obchází teda největším možným obloukem v domě. Já zrovna se mimo jiné věnuju projektu, který se snaží na tohle reagovat. To je náhoda. A my pěstujeme rostliny pomocí aeroponie, což je metoda, která nevyužívá půdy a ty kořeny. Využívá vzduch. To je jako hydroponics. Téměř, až na to, že tam není ta voda. Aha. No to jsou rostliny, které jsou živy bez půdy a bez vody. Oni drží za svoje stonky v takové neoprenové vložce, která odděluje tu kořenovou část od té listové. A v té kořenové části zavlažujeme pomocí takového aerosolu. Co dál? Potom máme ten prak, kterým on se dostal na tu oběžnou dráhu a pak odlítal domů. Takový ten jakoby nějaký. Byla tam raketa. No, takový jako, ale vlastně. Ale to je svého druhu prak. Jako ne, oni se vraceli přece tou raketou, ta návratová posádka, ta využila takovýho praku, že se dostali zpátky. To je gravitační prak. Gravitační prak. A zábavnou částí tohle příběhu je, že to bylo to první, co na celé té knižce vzniklo. Ten člověk, který to napsal, ve volném čase vypočítával různý možný dráhy pro ty kosmické lodě. A když jí vypočítal, zjistil, že je fakt dobrá, tak si říkal, tyhle, na to musím napasovat nějaký příběh, abych o tom mohl napsat. Protože když to jako jenom někde napíšu, jako podívejte, vypočítal jsem tuhle dráhu, tak to nikoho nebude zajímat. Čili vlastně, jinými slovy, celý ten film byla jakoby propagace té myšlenky toho gravitačního. Přesně tak. Což se povedlo? Asi ano. Já si myslím, že většina lidí to vnímá jako propagaci Metadejmona a Brambor, ale... No, mě by ještě jenom zajímalo, jestli se dá jako vyletět, jak tam vyletěla ta úplně odstrojená raketa, jak tam na ní byla ta plachtička, která se tak jako třepotala při tom startu, jestli by to bylo jako reálně? Dá. Na Marsu je totiž atmosféra, která má hustotu asi 1/7 té zemské, takže ten odpor marťanského vzduchu je vlastně mnohem menší. A tak zase tak velkým problémem není, pokud tam chybí třeba nějaké ty aerodynamické prvky. Takže se to dá v podstatě přirovnat jako zavařovací sklenice, přes kterou by se dal ten celofán gumička, takže by se takhle dalo letět dopředu, jo? Ano. Pokud by měla raketový motor, ta zavařovací sklenice. Což by asi šlo. Nějakou izolepou by se to dalo přilepit. A co ty další věci, jak on se tam třeba blíží do té písečné bouře, to zjistí a nějak to jako vyhodnocuje, aby jí objel od někud a tak dále, to by šlo? Ano, oni se pohybují sice velice rychle, ale poměrně je odhadnutelné, kterým směrem kudy, takže on by se jí asi vyhnul. Jedna z těch posledních velkých nepřesností je, že na Marsu je třetinová gravitace a oni tam nějak jako chodí úplně normálně, ale... Máme olověný boty. To je pochopitelné, protože jinak by ten film trval třeba 6 hodin, než by někam vyšel. Ale by se to muselo pustit pak zrychleně, třeba... Což by byla taková groteska vesmírná.
Tak, v tuto chvíli se dostáváme k jiné tvé zajímavé činnosti a to je propagace vědy. Jistě narážíš na celou řadu zajímavých otázek, které třeba jsou z tvého pohledu na tvůj obor příliš banální. Na druhou stranu taková už je veřejnost, že jí zajímají banální otázky. My ostatně nejsme jiní. Je možné vlastně tu vědu nějak zpropagovat, protože to procento blbých lidí je obrovské. Faktem je, že ta Gaussova křivka je poměrně neúprosná. A pravdivá. Když si člověk představí, jak hloupý je průměrně inteligentní člověk, a pak si uvědomí, že polovina populace na tom ještě hůř, tak je to až to můžeme rozpočítat, jakém jsme se to sešli poměru. Vyjde to opravdu jako tristně. Je to až demotivující. Je to demotivující. Vůbec nejenom se věnovat propagaci vědy, ale vůbec žít. Přesně tak. Dokonce ani hrát divadlo. No, ne, to nevyplatí. Publiku. No takže co, zaslouží si vůbec lidstvo vědu? Zaslouží si věda lidstvo. Pojďme se na to podívat z obou pohledů. Odpověď je ano. V obojím případě? Existovala by věda bez lidstva? No, to je taková zajímavá otázka. Že? Já jsem šťastný. Já teda taky, dokonce jsem to dával i okčené. Tak věda jako taková je na lidech vlastně trochu nezávislá. Vědě je jedno, co si lidi myslí. Ty fakty prostě jsou. Takhle, ale pro tu vědu ti lidi musí trošku být, ne? Jich aspoň pár. No, aby něco vyzkoumali, tak ano. Používá se to právě jako argument, když se hovoří třeba o různých náboženských systémech. Kdybyste teďka všechno zrušili, všechny systémy, všechno, co jsme zjistili, věděli, v podstatě jako zlikvidili veškeré informace a začali s čistým listem. Ano. Tak zatímco za, nevím, tisíc let, tady budeme mít znovu objevené ty fyzikální zákony. Proto... Myslíš, jo? Tak ano. Tak protože ta vědecká metoda je v tomhle poměrně neúprostná a funkční. Když to ty náboženské systémy by se vyvíjely jinak. Mm-hmm. Tedy u jiné civilizace. Třeba. Dobře, čili máme tady tedy dvě, hypoteticky dvě civilizace, které na sebe tak nějak pomrkávají někde z jiných konců vesmíru. A ano. To si můžeme hypoteticky připustit. Já k tomu dodám hned, protože mě se občas právě na ty mimozemské civilizace ptají, nejen tady. Teď jsem měl taková rádoby zábavná historka. Teď jsem měl přednášku v Číně. Po tom, co jsem mluvil o tom, co Češi dělají v tom kosmickém výzkumu, se mě tam nějaký pán zeptal. Já jsem byl teďka u Semil a tam byly kruhy v obilí. Co si o tom myslíte? Já jsem o tom viděl hromadu dokumentů na YouTube. A já úplně, no tak snažil jsem se trošku zahrát do autu. On se nedal. Nedal se. Tak jsem se do něho pustil a říkám mu, podívejte se. Okolo nás nejméně 4 světelné roky není žádná jiná hvězda. A pokud je nějaká pokročilá civilizace, tak je pravděpodobně mnohem dál. To znamená, že by musela k cestě na Zem vyvinout mezihvězdný pohon, nějakou metodu, jak se velice rychle přesouvat tím prostorem. A myslíte si, že by po vynálezu mezihvězdného pohonu doletěli k Semilům, aby tam udělali kruhy? Takhle, to je neúprostný, ale pozor! Já na to kontruju. Já se případně připojím. Seš na to připraven? A proč ne? Já to posunu ještě dál. Třeba to ta vyspělá civilizace považuje za nějakou velice pokročilou formu třeba zábavy. A tohle za prostě vylosovaný target. Jako představme si, že to se to rovná třeba finálovému kolu Stardance. Takový hvězdný letán. Jenom kolou Semil prostě. Můžou s náma komunikovat, jak chtějí. Protože mají tak pokročilou technologii, že se dostanou až sem a řeknou si, tak a poděláme kruhama v obilí. A taky se jim to podařilo, minimálně jeden člověk nad tím dost dumá. Tenhle pořad prostě není nekonečný jako vesmír.
Narazili jsme na jeho hranici právě teď v tuto chvíli. Takhle to břinklo do zdi. Pojďme se rozloučit s jeho hosty, kteří mají to obrovské štěstí, že už minimálně 80 dalších dílů nebudou hosty tohoto pořadu. A těmi byli Tonya Graves a Jan Lukáševič. Těšíme se na příští Předvánoční a já slibuji mnohem kratší pokračování, aby jsme stihli štědrý večer.